Derby je za rohem a tak si pojďme zvolit kombinovanou jedenáctku Sparty a Slávie. Vy, co sledujete Instagram Sparta for Fans, tak tuhle tu grafiku samozřejmě znáte. Vy, co ne, tak si nevšimněte takových těch grafických ťupek, ono to pak zapadne dohromady jako celek, až tam budou jména a trestíky s jednotlivými hráči. Mám dvě pravidla pro výběr hráčů. Za prvé, nehledím na marotku. Je mi jedno, pokud je někdo v tuhle tu chvíli zraněný, na druhou stranu musel aspoň jednou nastoupit do zápasu tuto sezónu ve Fortuna lize. Začneme samozřejmě na postu brankáře, kde jinde za Spartu Holec, Kovář, za Slávy Mandous, Kolář. Mandous si myslím, že nemá úplně nejlepší sezonu, takže ten si myslím, že tam nepatří. Holec je v tuhletu chvíli z nich procentuálně úspěšnost zákroku je v tuhletu chvíli ze všech úplně nejlepší. Nicméně přihlédneme na to, že jedničkou ve Spartě je Matěj Kovář, tak dám Kovářovi přednost před Holcem. Kolář si myslím, že rozhodně nemá takovou fazónu pro to, aby mohl být začínající brankář v kombinované jedenáctce, a tak volím Matěje Kováře. Pojďme na pravého beka. Tam si myslím, že Spartu stále tlačí pata a nevyřešila úplně tu situaci od minulé sezony. Přišel Jan Mejdr, ale myslím si, že to není úplně adekvátní. V tuhle tu chvíli aspoň adekvátní náhrada. Wiesner, Mejdr, nemyslím si, že jsou dostatečně kvalitní na to, aby mohli být v kombinované jedenáctce. A tak vybírám ze Slávie a tím hráčem, kterého vybírám, je Douděra. Hraje pravidelně, má velmi slušná čísla, takže si myslím, že si to zaslouží, je to opodstatněné. A doufejme, že Sparta si tuhle tu situaci vyřeší, anebo někdo z nich se významně zvedne a bude moct obsadit tohleto místo. Dále je stoperská dvojice. Můžeme si asi otevřeně říct, že ve Slavii to není zrovna velká kvalita. Kačaraba, Ousou, Santos, nic moc, žádná sláva. Myslím si, že jednoznačně všechny převyšuje. Hráč jménem Asker Sørensen. Tenhle ten týpek prostě to úplně zabíjí v té lize, je naprosto fantastický, už má 3 góly na kontě z pozice stopera, naprosto skvělé. Dua s ním jsem přemýšlel, jestli by se někdo ze Slávie dostal, ale nakonec z dle statistik, aspoň co jsem se koukal, tak nedostal. Takže budeme vybírat z hráčů Sparty. Skvěle hraje teď Martin Vítík, nicméně ten má odehraný 2 zápasy v lize a proti slabším soupeřům, co si budeme povídat. Takže si myslím, že je fér zvolit do této dvojice Jardu Zeleného, který má velmi solidní výkony, může hrát na více postech, což je určitě plus, ale dal bych ho do stoperské dvojice, takže Sørensen, Zelený. Přesuneme se na levou stranu té obrany a tam je to úplně jednoduchý, tam je to samozřejmě Kasper Heyer, který zažívá fantastickou sezónu, má už, já nevím, 7 asistencí nebo kolik, prostě hraje skvěle, do útoku skvělej, podporuje, nabíhá, zahrává výborně standardní situace, takže tam není vůbec o čem. Kasper Heyer, levý back. Pojďme do středu zálohy, jelikož jsem zvolil rozestavení 4-3-3, tak budeme mít 2 střední záložníky a jednoho jako ofenzivního záložníka. Prvním do toho středu zálohy volím Tomáše Holeše ze Slávie. Myslím si, že je to opodstatněná zasloužená volba, protože Holeš je otřískaný jak na úrovni reprezentační, tak na úrovni evropské. A podával slušné výkony, hlavně na Euro, tam se mu to povedlo. Myslím si, že skvěle je třeba hraje i Sadílek ze Sparty, ale tam právě jako není taková ta jako zkušenost, jako třeba právě u Holeše. K Holešovi dávám nikoho jiného, bez debat, absolutně bez debat. Láďa Krejčí, LK37, prostě to je solid player, to je borec, ten si to dává jako jeden z nejlepších středně defenzivních, ale on umí dopředu, jako Láďa umí dopředu, záložníků v lize. Takže myslím si, že duo Krejčí Holeš je víc než akceptovatelné a opodstatněné. Teď ním zvolíme toho ofenzivního z nich, ofenzivního záložníka, a bohužel tady Sparta nemůže konkurovat. Karabec nenaplňuje ten potenciál, který
si myslíme, že by měl mít a měl naplňovat, aspoň v tuto chvíli. Daněk toho tolik odehráno nemá a tak volím z týmu Slavie. A vybral jsem Petra Ševčíka. Myslím si, že on je ten, kdo by si tohleto nejvíc zasloužil svou kvalitou, ač nejsem velký fanoušek Petra Ševčíka, tak ale hold, prostě nějaká kvalita tam je a nějaký čísla on má, takže jednoznačně volím Ševčíka. Pojďme na pravé a levé křídlo. Začneme tím pravým křídlem. Ty křídla ve Spartě jsou problém. Tam bohužel si myslím, že taky tolik konkurovat nemůžem. Pešek hodně zvadnul ve Spartě, co se pravé strany týče. Pak je tam třeba, se tam střídá Karabec, různě Jank to, Daněk, Jank to vůbec, to vůbec ani nezvažuju, jak ta. A Daněk možná taky se tam nějak točil, je to taková jako směsice, nic moc extra vlastně nefunguje v tuhle tu chvíli, takže já si myslím, že dávám tam prostě Šrance. Jo, měl by tam být asi slávista, dávám tam Šrance, myslím si, že Ivan Šranc je kvalitní hráč, taky to tam všelijak s ním točej, jo, křídlo jedno, druhý, hrot, možná všechno, nicméně myslím si, že jako nejlepší volbou v tuhletu chvíli na to pravé křídlo je Ivan Šranc. Teď jdeme na tu druhou stranu, levé křídlo, a tam už je to hodně zajímavý. Kdyby byl Adam Hložek stále ve Spartě, není o čem, je tam Adam Hložek a máme to vyřešený. Ale takhle je to mnohem složitější. Samozřejmě nabízí se za Spartu třeba Haraslín, a nabízí se za Slávy víc hráčů asi. Everton, Provod, Olajinka, to je tak, co mě tak rychle napadají. Kdybych měl rychle říct jednoho z nich, byl by to Provod. Myslím si, že nejkvalitnější z nich je Provod. Ale stráží ho strašně Marotka. Prostě on má strašně moc zranění a dost dlouhodobých zranění, což jako v mých očích ho strašně jako tak jako usazuje. Hrozně rád bych tam dal Harastýna. Prostě on je dobrý. Na Českou ligu asi je to nadstandard, ale moc toho odehráno nemá, takže jako v tuhle tu chvíli nemůžeme moc jako říct, prostě koukněte se na tyhle ty čísla z této sezóny a na tyhle ty čísla z tamtý sezóny. On toho tolik nemá odehráno a zase tak brutálně rozdílovej není. Takže volím hráče Slavie a ač mě to velmi bolí, tak volím Olajinku. Jako levé křídlo v kombinované sestavě volím Olajinku. Ač je to simulant všech simulantů, takový král simulantů Fortuna ligy, říkejte si co chcete, tak to prostě je a já ho nemám rád, to říkám rovnou. Tak hold, jsem to kousnul a myslím si, že by tam měl být on. Pojďme na posledního hráče, což je hrotový útočník. Tam máme na výběr třeba ze Slavie Tecl, Jurečka, ze Sparty samozřejmě Kuchta a Čvančara. Já si myslím, že ta volba je jako tady jednoduchá a je to prostě Kuchta. Jo, je to Kuchta. Když se podíváme jednoduše statistiky nějaký, tak má nejvíce gólů na zápas, tudíž je to nějakým způsobem opodstatněné. Měl by z nich být nejkvalitnější. Nikdo neříká, že Čvančara zase jako nepřeskočí třeba jednoho krásného dne nebo ještě Jurečka, ale v tu chvíli nejlepší z nich je prostě Kuchta. Takže takhle vypadá moje kombinovaná sestava Sparty a Slavie. Pojďme si to finálově zrekapitulovat. V bráně Kovář, zprava Douděra, Sørensen, Zelený, Heyer, ve středu pole Holeš a Krejčí, nad nimi Ševčík, pravé křídlo Šranc, levé křídlo Olajinka a na hrotu Kuchta. Celkově máme tedy 6 hráčů ze Sparty a 5 ze Slavie, takže víceméně je to vyrovnané. Napište mi do komentářů, jak byste to dali vy, vaši jedenáctku, případně koho byste vyměnili. A pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud jste tu nový, zvažte odběr a do příště se mějte. Čau!